Ok, já tě tady vítám u dalšího videa ze hry Brawl Stars a v dnešním videu to bude takový menší opening. 6 itemů, dámy a pánové, prosím, ať je to nový brawler. Já teďka fakt úplně prosím. Tak, a co to je? Co to je, dámy a pánové? Co to je? Nice gadget, pardon, Star Poweru na Nitl. Tak to jsem rád, že nám padlo Star Poweru. Tak, tady nám teda nic nepadlo a pojďme si koupit ještě jeden megabox tady. A 5 itemů. Bohužel. Tak, pojďme si ještě zahrát, s kým si zahraju. Zkusíme ten Star Power na Nitu. Jo. Tak, můžeme zkusit i Powerplay? No hej, no to se ne tam moc nehodí. Pojďme si dát normální solo showdown. A je to teda ten Star Power, že je prostě, že toho brawlera úplně brutálně rychle hituje, ten je dobrý, kam. Ten je dobrý, takže až se nabije ultimátu, tak tam hodím na někoho gadget a ještě tam hodím to Star Power a prostě je mrtvej. Kámo, ale já jsem rád, že mi pamatuje ten Star Power. Což, že by to já mohl být na nej, ale tak nevadí. Lepší než nic. Afraid our aim is out of sight. Mimochodem ještě mi padlo začet na věc, co jsem taky tučil, ale asi to tak se tam nedávat nebudu tam. O, tady je Polťák, na tom bychom si mohli nabrat ultimátku. No, jednou jsme hodli, ne tady je Šelina, pojď, jo, ale ne tady je Bibi, tady byla Bibi, proč auto aimím? Co to dělá ten bro, what the fuck? Pardon, to jste neslyšeli, to jste neslyšeli. Tak, Mortis, já to rozhodně jednoduše nepůjdu ani věřit. Dobře, já vám ten gadget jsme teda použili hodně chytře, když to bude na tady je. Ví, jak by se měl dát, oh, ten elpron je. Ne, já si, ne, kámo, co to zase myš? Co to zase myš? Ne, tady ještě kolt, já se bojím. Ne, já se bojím. Já jsem nějaký bude ten skolt, ty mít, jakože to vidím, to musím zabít. Kam pojď? Ne, on mě zabil, kurňa, nevadí. Je to, jsme v plusu. Tak ještě bychom si mohli za někoho zahrát. Zkusím ještě toho Barleyho, toho jsme tady čerstvě dostali. A nebo já bych to tady už ukončil, takže padl nám gadget. Pokud se ti dnešní video líbilo, tak tady nezapomeň zanechat like, odběr, zvoneček a do dalšího videa. Čau.